Pevnou součástí Velikonoc v Dolních Bojanovicích je již po mnoho desítek let výstava, která sdružuje umělce z blízkého okolí s těmi místními. Letošní ročník tak nabídl nejen díla členů zdejšího fotokroužku, žáků základní školy či místních umělců, ale také fotografie Alexandra Kolovratníka či řezbářská díla Tomáše Měsíčka ze Strážnice. Jsme na velikonoční výstavě tradiční, kterou pořádá fotokroužek a obec Dolních Bojanovice. Tato výstava sdružuje umělce z okolí a taky místní umělce a členy fotokroužku, který tuto výstavu pořádá. Jaký je program dnešní vernisáže? Vernisáž bude zahájena slavnostním antré ženského sboru pod vedením Aničky Řezáčové, který v obci působí už 15 let. A pak budou představeni autoři, řekne pár slov paní starostka. Velikonoce a naděje, dvě slova, která vzájemně spolu souvisí. Přichází v době, kdy se příroda probouzí, otevírá se jaru a triumfálnímu návratu života. Poté, co vernisáž zahájil svým vystoupením ženský pěvecký sbor a byli představeni vystavující umělci, mohli si návštěvníci prohlédnout vystavená díla, mezi které patřily také fotografie Alexandra Kolovratníka. Tady v podstatě jsou dva projekty. Jeden projekt jsou Dolomity a druhý projekt je Toskánsko, kam se vracím taky poměrně hodně, akorát zatím není přímo vytištěno. A ty Dolomity, to je velká výstava, velkou formátu, kde je 60 fotografií, 110 dvoumetrových, nějaký metr a půl. A půlka je teda umístěna v nemocnici, já jsem domluvil v nemocnici v Bohunicích, že tu výstavu učím na takové oddělení, kde prostě ty lidé bohužel mají trošku větší smůlu, tak aby mě aspoň zpříjemnil pobyt v té nemocnici, takže mám velkou část té výstavy v nemocnici umístěnou. Takže toto je, tady je část Dolomit a Toskánsko tu je první část, která je vytištěna. Chystám ještě vytisnout dalších 30 fotografií a bude další výstava projektu Toskánsko. Si teď fotím tu krajinu hodně, protože pro mě ta krajina je strašně velký relax, odpočinek. Takže a tím, že jsem amatér a neživím se tím, dělám to opravdu jenom jako koníčka, tak mám tu výhodu, že tam prostě můžu přijít a nemusím žádnou fotografii, třeba půl roku nemusím jich fotit. Ale minimálně tam výjdu a ten kopec a jsem tam to ráno a ty večery a to je to nejcennější, to se má člověk v hlavě. Ta fotografie už je takový bonus navíc, když nějaká je. Šperkařina a malování patří mezi nejzásadnější zájmy Antonína Macháně z Dolních Bojanovic, což se také odrazilo na vystavovaných dílech. Mohli bychom představit vaše díla, které tady návštěvníci mohou zhlédnout? Dost je z toho jako takové obrázky, které si vlastně člověk pořídí na fotografii, když cestuje po světě. Jezdím do Španělska, kde žije můj syn, takže tam cestujeme třeba po Pyrenejích a různě, tak si udělá člověk spoustu takových dokumentaci a potom, když je třeba v zimní čas, tak si vezmu prkno a fotku si vezmu a podle toho si to, že člověk nemá čas, když cestuje, tak chce si užít a ne jako se jde namalovat, že jo, takže na to je čas vždycky až posléze. No a nebo tady kolem dokola jako spousta pěkných míst, třeba rád jezdím na Horňácko, protože tam jsem vlastně strávil dětství a s tama taky čerpám a různě. Co dále vás ještě inspiruje ve vaší tvorbě? V podstatě příroda, víceméně příroda, taky architektura, protože to se mi taky líbí. Když vidím pěkné zákoutí třeba v městě nebo v nějaké zapadlé vesnice, tak to taky. Tomáš Měsíček pracuje rád nejen se dřevem, ale také se sádrou či s hlínou. Od roku 2009 vyučuje na střední škole v Bzenci obor umělecko-řemeslné zpracování dřeva a věnuje se také výtvarné přípravě na umělecké průmyslové školy. Jaká jeho díla si tedy mohli prohlédnout hosté výstavy? Hlavně se to týká práce jakoby studijní a hodně věcí v sádře, pak v konečných materiálech jako třeba epoxidová pryskyřice nebo dřevo, převážně lípa, protože to je takový základní řezbářský prostředek. No a samozřejmě dělám i z jiných materiálů, ale tady pro tuto výstavu jsem zvolil tady tyto. Co vás ve vaší tvorbě nejvíce inspiruje? Nejvíce mě inspirují moje dvě malé děti a samozřejmě celkově děti a podoby, tváře, prostě lidské tělo a celkově prostě práce s tím lidským tělem nebo zvířecím případně. Rád pracuji se sádrou, s hlínou,
a kdy vlastně z hlíny vzniká nějaký model, do sádry se odlévá, pak se upravuje třeba v sádře a konečný materiál pak může být bronz nebo laminát a jiný případně. Převádí se pak do dřeva nebo do kamene. František Bílek se fotografii věnuje většinu svého života. Historické fotografie nám ukazují každodenní okamžiky společného života rodiny Bílků. Můj syn, a to jsem fotografoval, když vycházeli ze školy a první svaté přijímání. Toto také, to je u mě Vavřík zabíjačka, to je vyvinovaně manželka. Já se zeptám, jak dlouho už fotografujete? Od 15 let. Mám fotograf Veltax, německý. Dní to nechci věřit, že 65 roků stají, mě chový. Ty fotky, to je všechno z toho dělané.